kluci pořád aktivní, jasný. Dobře to metr, dobře to metr. Získej, získej! Ano! Ano, a zase chtějme hrát! Pojď za balon, pojď za balon. Pojď kluci, jdeme hrát fotbal, pojď. Jony, proč jste tady dva s Jonym, takhle zbytečně. Začali jsme kluci hodně vlažně, ano? Že to bez nějakého pohybu. Pojď, strkáme si balon. Už to chce Míšo. Tu se upraví zase. Dobře, Michale. Výborně. Pojď za balon, pojď za balon. Výborně, Tome, a zase ti hrá. Ano, Ondro, výborně. Nabídka, nabídka, Jony, zůstaň si na prostředku, přebráno. Ano, Tome. To, Jony, kde jsme? Tam musí být většina, aby před tu bránu. A už si věd, už věd. Ano, dobře, Štěpáne. Výborně. Konci. Jenom placka. Pojď, pojď, Filo, dostaneš ten balon. Dobře, Štěpi, výborně. Silajna! Výborně, Kubo, pojď zpátky, pojď, pojď, dobře. Výborný balon, Míšo, dobře, ale. Pojď do toho, co je, sbírej míč. Balo, Štěpáne! No to mají foldu. Výborně, Luky! Je,
šitou kombu. Dáme. Dáme? Ne. Co? Budeme šel na kraj? Jo. Ne. Já chci jít na kraj. A to mi dáš bez kraj. Nech balon cestovat už. A zás náběhem. Výborně. Dobrá střela. Výborně. Išo, Tome, Maxi. Maxi, pojď. Tome. Kluci, víc do těch kombinací, víc do těch přihrávek. Ano. Dobrá střela. Omíte všechno na půl! Kombinuj, hrálo se tam! Tady se hrálo! Výborně, Oni, dobrý náběh! Uděláš! Výborně! Tohle má dělat útočník, ano, podržet ten míč, dát gól. Nakrátko klidně. Víc a levá noha, Fildo musí hrát. Výborně, Ondra. Prosaď se! Fildo. Ano, Fili, ano. Výborný odskok, Ondro, ano. Jeden na jedno. Teďka je důležitý. Paráda. Dobře, Tomáši. Thank you.
Výborně, kluci, ano. Výborně. Dobře, kluci, výborně. Jonáši, hej, dobře. Krásná akce, že? Kluci, nádhera teďka to byla. Potom Míra Huleňa, teďka? Míra Huleňa. Ale dobře, ale budeš tam mladý. Ano, Šepi. Výborný balón, Zdeno. Šepi, ale to je ono, jak tam mluvíš. Na ty květy, ano. Ještě se připojte další, kluci. Míčo, jo, jeden na jedno, zkusíme, ano? Neboj se toho. Tak si ještě vylečí nabídku, ať má Ondra s kým rád. Musíme po zemi Ondřej co nejvíc. Pánové, ale on měl jenom jednu nabídku, Maxi. Ten Ondra jenom jednu. Ano! Daj, dávej, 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 ano. Dej, Míšo, teď se porad. Dobře, Míšo, ale dobře, ale pojď. Jsme daleko už, Denny. Kluci, už jsme byli daleko hrozně o tom míče. Dobře, Míšo. Náběh, náběh tam! To je moc, Maxi. Otoč se, chtějí hrát. Získej. Míšo, taky bys tu levou nohu použít. Tady ten střed málo vyplněný, kluci. Těch balón, ano, bro. Dobře. Dobré. Pomalu, Míšo, pomalu teď, pomalu už teď. Míšo, tam musíme pomalej už. Výborně, Míšo. Pojď. Maxi, pojď. Na co máš tu levou nohu, Maxi? Maxi? Přidáte, se říkáš, máš jen balón, tak přidáme. Honzi, pojď rychlej z říše. Maxi, na co máš tu levou? Ale to by bylo stejně offside, hlídej si to. Já si myslím, že by bylo zase offside. Pomalíš.
Ano. Dostal jsem narážkou. Výborně, Bruno. Zastavítka. Výborně, Štěpi. Ano, dobře. Balonu, musíte mluvit na sebe. Výborně to jde. Pojďte pořád. Tyhle míče, dobře, Lukine. Štěpa, mluví. Výborně, Štěpi. Tomi, ty dáš gola, uvidíš. Gol!
jenom se postav, ty chceš tam dostat. Hraj nohama, Domi, ale postav se mu! Ty se jdeš schovat tady za hráče. Těpa! Výborně. Výborně, Tome, ano. Dal góla, dívej. Hezky to máš, půl. Jak z Denny? Z Denny jak? Maxi, a jí výborně sklepli na toho Toma. Promíjte pomalý všechno. Postav se, postav se! Uděláš. Chodá, nevadí. Na zem. A máš dvě nabídky, tři nabídky. Nech ten balón cestovat. Sam. Výborně, Maxi, ano. Výborně. Dobře to bylo. Dobře, Domi. Tady se hrálo, Štěpi, tady se hrálo. Štěpi, tady se hrálo a zase to semka dáváš. Teď náběh, Tome. Výborně, Luka. Nevadí, nevadí. Pojď. Maxi! Maxi, pojď! Domi, pojď nahoru. Štěpa, kouzlu, sedm minus skoro. Štěpa, Štěpa! To mě zvládl. Zvládl ještě. Podrž! Jako, podrž, přidej! Maxi! Filmy ho zůstáváš! Dobrý, ne? Počkej, když bude hrát, že si máš tu to teprve bude. Pojď, Míšo, pojď. Používej tu levou nohu, Fildo! Dobře, Ondro, ale! Výborně jsi tam byl! Pojď, otoč se! Štěpo, proč jdeš od balonu?
Zdeny, ještě dál běž. Pojď se na druhou stranu. Dobře kluci. Joli! Ano, Míšo, ano. Ano, Maxi. No, ale já se taky. Tady daleko, daleko jsme. Ty jste míč. Zakryj domy! Domy, zakryj si ten balón. Výborně, Tome! Škoda. Ale jak na tu hlavu na hodě, to je to na zem šepí! Klep! Ano! Soustřed se na tu přihrávku! Tome, postav se líp! Postav se líp! Dobře, Lukine! Zase, že hrál někdo víc, někdo míň. Já si myslím, že hrajete všichni stejně. No ne. Ještě,